Čau párce, já vás vítám u nového videa. Tohle je video, na který jste hodně dlouho čekali, asi rok a půl. Stejně tak jako já, jste čekali na Golfa 2. A můžu vám říct a ukázat, že Golf už je konečně tu. Nevypadá to teda nějak světově zatím. Je to takhle, jak jsem to přivez po tom roce a půl, co se na tom dělalo vlastně, co se týče motoru. Si můžem ukázat, jestli to půjde otevřít. A není to všechno, ještě jedno překvápko tady mám, jo. A počkat, ukážeme si ten motor. Pak si to můžeme i nakopnout. Já to teda nejdřív omeju, aby se na to mohli začít dělat. Já to neotevřu takhle. Takže motor jde opravdu hezky, krásně. Ještě jsem to teda neprojížděl, protože to nemám na značkách. Ale myslím si, že nádhera, krásně motorový prostor, čistý, nádherný. Tady to všechno, co jsem dělal, tak se to vyplatilo. Teďko zbývá, než jediný, co je, tak prostě udělat tadyhle tu vizuální část toho auta, vnitřek, podlahu, tady, co jsem vlastně dělal před tím rokem a půl, jak jsem to přivez, tak ty dveře takhle, tak ku podivu do toho nenateklo, ale tady, jak tam bylo vlhko, že jo, v tom, nebo tohle, tak tady to začalo lehce to, takže to se všechno z toho vyhází teďko. Palubovka se vymění, všechno prostě se to udělá od znova. No a bude to fešák, si myslím. Ale ještě abych se dostal teda k tomu jednomu překvápku, tak tady za rohem ještě jedno auto nový. Takže tady široko dvojka, včetně Camei X1 kitu kompletního. A je to verze GTX. Má to teda křídlo tady od Zendru. Je to takový, je na tom fakt práce jako dost. Ale to auto vypadá fakt hezky. A má to neponičený normálně sedačky, originál. Akorát teda jde na tři válce, takže to teďko zkusíme nějak nakopnout, jestli to půjde. A nějak to prostě zprovoznit aspoň. Takže uvidíme, jak se nám to podaří. Nasává se to něco? Jo, nasává to. Konečná. Konečná. Široko se nám podařilo nastartovat, jde teda na tři válce, takže musíme zjistit co a jak, ale to je prostě, až se to začne dělat, takže je to opravdu jenom taková uloženka a kousek do sbírky zase, jo. Takže do toho se pustíme až někdy dál, ale teďka, jak jsme byli na tom bortu, tak jich tam snad bylo jenom pět, jo. Takže. A teďko teda se pustíme do toho Golfa, já bych to chtěl celý vomejt, protože to stálo prostě venku. A tak nějak prostě vyházete vnitřek celý a dává to, nějak to začíná prostě dokupy, no. Tady jako je to vyřízlý takhle blbě, takže tady to chci dát dopryč, to tažní. To úplně vyhodím a možná dám nový ty dveře potom, ale to je takový prostě do budoucna. Teďko to chci opravdu doladit tak, aby to bylo schopný jako vevnitř, aby to bylo hotový a potom se to bude ladit jako zvenku, tak nějak. Ještě co jsem sehnal, tak je další věc a to jsou vlastně GTIčkový lemy a prahy na to, protože ty tam nemám, jak si můžete všimnout, mám tam jenom ty plastový ty. Takže to jsem sehnal. Stáhlo to teda sice dost, ale zase prostě je to originál nepoškozený a ještě mi zbývá sehnat vlastně ty lišty, tady co mají, tady jsou ty široký, tam mají ty ústí. Takže to bych chtěl ještě sehnat, no a ještě jsem vám chtěl říct, že kdo máte třeba na zahradě rozsekaný široko, tak bych třeba jako zase scháněl do budoucna, nespěchám na to, ale nějaký díly, takže třeba na Facebooku mi dejte vědět a my se pustíme teďko do mytí Golfíka.
Za dnešek jsem s tím teda trošičku hnul, celý jsem to odstrojil. A dokonce jsem i vytřel podlahu. Vytřel jako tím Brunoxem. Je to všechno, tak když se kouknu, tady jsem to čistil. Tady jsou všude ty vlastně nánosy toho vosku, to samý támhle teda vidět, jo. Všude je ten vosk. Takže to je dobrý, sice teda všechno je na tom nalepený, ale na jednu stranu je to dobře, protože to nebude hnít to auto. Takže zítra vytřu komplet celou podlahu černým alkytonem, aby to bylo jednotný, aby to bylo ještě víc chráněný, než to je. No a potom se pustím asi do výměny palubovky, kterou už mám tamhle nahoře do té doby, co jsem to přivez. Takže to bude taková sranda. No a potom to začnu skládat nějak dohromady a budu muset nechat přečalounit tu jednu sedačku, která je roztržená, ta řidičová. To mám tamhle náhradní, takže to budu muset nechat přečalounit, všechno to vyčistit znova a tak. Jo, jinak ještě jsem vám chtěl říct, kdo by chtěl kšeltovky, stromečky do auta a tak, tak určitě se ozvěte, protože už toho nezbývá tolik, takže takovýhle super kšeltovky. Myslím si, že je to dobrý, už jsem to teda v tom videu jednom ukazoval, takže kdo by chtěl, ozvěte se na Facebook. No jinak pro dnešek by to teda bylo všechno. No a budeme pokračovat zítra, takže zatím. Já jsem teda sundal zadní nárazník, abych se kouknul jako co pod tím je, protože tohle to celý budeme vlastně lakovat. Tady to bylo všechno na tom autě, je zastříkaný prostě takhle voskem. Tady to už bylo asi opravovaný někdy. A tady jak jsou ty škrábance, tak to se všechno bude muset udělat znova, nalakovat to. A zároveň jsem teda sundal i tu vlastně to tažný, ale musím tady vyřešit takhle ten, v tom nárazníku prostě to vyřízli na tu kouli, takže to musím takhle to zalaminátovat a z druhé strany to vemu prostě kytem na ty, na plasty. Zkusím to zahladit a abych zachránil ten nárazník, protože zase mi přijde zbytečný schánět teda tady ten široký nárazník novej nebo kupovat druhou výrobu. Že pak by to nemuselo tolik sedět a tak. Vlastně zkusíme zalakovat tohle, to z toho všechno sundám. Jak jsem to očistil všechno, tady to bylo všechno zastříkaný prostě voskem, jo. Všechno tohle z toho. Tady jsem to zatřel. Tady to bylo už opravovaný teda. Tady jsou taký pláty. Jinak mám i vytřený vlastně tu podlahu tady, takže už tam může přijít koberec. No a pustíme se asi do té palubovky za chvíli. Včera jsem teda dal plnič tady na tu zadní část. Takhle. Je docela dobrý, jako zase snad něco bude ještě, fakt. No a teďko tady řeším, jak zachráním ten přední nárazník, jo. Protože tady už je opravovaný. A je tady prasklý, jo. Takže tadyhle se ještě asi zbrousím. A teďko řeším hlavně tu strukturu, že jo, jak udělám. Protože když to fouknu tím, teďko nevím, mi vypadlo to jméno té barvy. Mipa, tak to bude trošičku jinačí a já bych to chtěl jako nějak zachovat, takže tady jsem měl rupnutý, tadyhle se to je ještě ani neoriginální, jako tadyhle se to lízátko, tak tady na tom je stejná struktura jako tady, takže jsem přemýšlel, že bych to možná zkusil jako tady to, prostě dát tmel na plasty a obtisknout to tam, jo. Nevím, jestli to bude fungovat nebo ne, ale za zkoušku to asi stojí. Furt lepší, než schánět nový nárazník, prozatím jako. To jdu nějak vyzkoušet a třeba to bude fungovat.
No, takže tady s tím teda úplně spokojený nejsem. A každopádně je to lepší, než to bylo. Ale jak si můžete všimnout, tady prostě se nevytvořila ta struktura, jakoby, co je třeba tady. Tady by to bylo docela dobrý. Ale tady okolo těch krajů, jak tam je prostě malá vrstva, tak tam už to nešlo. Tady jsem to připlác víc, jako, jak jsem to dělal podle tohohle z toho. A není to úplně takový, jak bych si to představoval. Každopádně je to lepší, než to bylo. Takže ještě zkusím to pořádně si naředit tu barvu MIPA, kde jsou vlastně kousky plastu, jestli by to nešlo stříknout tím, a aby se to trošku ztratilo. To samý tady bychom to museli opravit a ten nárazník jako takovej to. Ale prozatímní řešení si myslím, že je dobrý. Do budoucna si budu skánět novej, aby byl nepoškozený prostě. Ještě vám chci teda ukázat to široko. Teďko jak to tady stojí, tak je to celý špinavý. Ale každopádně to bude muset jít jako do laku. Ten lak je úplně poškozený. Hrozně dlouho to auto totiž někde stálo. Kdybyste náhodou někdo měl, tak bych rád sehnal zase blatníky tady na to. Že tady to asi to půjde zachránit, ale nebude to asi nic moc jednoduchýho. Jinak to auto není vůbec sežraný, což je, jako nechápu to. Je to rok 81 a hlavně táta už teda to jako nahodil a nahodil to tak, že to jde krásně tak, jak má na 4 válce. Takže, ježiš, ho tam trefím. A to není všechno, co jsem vám o tom autě chtěl říct, jo. Takže můžeme to nahodit. Tak to nakopneme. Nádhera úplně, jo. Je to teda ještě hodně seřídit, ale motor je v pořádku, což je hlavní. A chce to tady doladit takovýhle věci, tady chybí prostě tadyhle ten ovládací panel celý a tohle, takže kdybyste náhodou někdo měl široko na díly, nebo o nějakým věděl, dejte vědět, určitě bych měl zájem, třeba i palubovku, protože to tady je prosto rozprskaná klasicky. Ale teďka se dostanu k tomu, co jsem vám chtěl ukázat. Tohle se mám i k té trojce a jak víte, té trojku mám vlastně po prvním majiteli. A tady o tom jsme vůbec teda nevěděli, jo. Protože já jsem do toho nějak nekoukal extra. Já když jsem zjišťoval teďko kód motoru, abych si objednával díly a tohle, tak jsem tady našel vlastně původní techničák. Když se kouknete, tak tady ty dvě jména jsou stejný. Vzhledem k tomu, že to je asi opravdu po první majiteli, tak k tomu je úplně všechno. Jsou tady nějaký faktury a takovýhle ty průvodní knížky, manuály, prostě to, co dostanete k novému autu, když si koupíte teďko i nový auto. Takže to k tomu všechno je to vlastně totožný, tady je to teda špinavý trošku. Ale tohle to mám i k té trojice, takže to jsem rád, že jsou dvě takovýhle auta s takovouhle historií, to tomu přidá na té hodnotě. Nejenom, že to má ten kit Kamei X1 a má to nepoškozený sedačky, to jsem vám taky ještě neukazoval. Takže má to nepoškozený sedačky, což taky nechápu, opravdu se asi o to někdo staral. Na budíkách je teda 413, což nevím, jestli je pravda, asi zřejmě jo. Ale jsou tady jako povrchová rez nějaká takováhle, jako fakt to je spíš od dveří tady. Tady jsou sežraný ty dveře. Ale jinak jako tady u toho vůbec nic není, takže jsou tady krásný takovýhle folie, tamhle když se kouknete, jo. Ty jsou úplně vyšisovaný, takže to chce taky pak dát dolů. Spíš tady to je teda taková uloženka a bude se na tom dělat do budoucna. Teď jsme rádi, že jsme zprovoznili ten motor, že to jde tak, jak má. Jenom to chce seřídit a myslím si, že to bude dobrý. Takže další projekt, na kterém budeme v budoucnu dělat, je tohle z toho určitě. Nebude to asi brzo, ale prostě v budoucnu se do toho někdy pustíme, až budeme mít jako čas na to po těch autech všech, co mám. Takže se na to sám zvědavej, rozhodně dobrý kus tady to do sbírky a já se na vás těším asi příště, takže mějte se hezky, příští týden, čau!